čau, právě se blížíme k nádraží, kde nastoupíme na vlak a pojedeme rovnou do Prahy, kde se ubytujeme v hotelu a potom půjdeme na koncert Alvára Solera. Alvára Solera, potom půjdeme noční Prahou zpátky do hotelu, kde se vyspíme a ráno pojedeme zpátky. Tak doufám, že zažijeme něco zajímavého, přidejte se k nám. Informace pro cestující. Vlak půjde mezi stanicemi z Braslavice až Zroč nad Sázavou, nahrazen náhradní autobusovou dopravou. Děkujeme za pochopení. Dorazili jsme na hlavní nádraží v Praze a teďka musíme najít severní tunel, kterým se dostaneme tadyhle na druhou stranu úplně. A jsou tady tři tunely a potřebujeme najít ten severní. Ten jeden jediný vede úplně na druhou stranu, ostatní vedou jenom do nádražní budovy, tak snad ho najdeme. Jsme se dostali tady na druhou stranu, jsme za hlavním nádražím, tadyhle jsou koleje, jich tady hromada. Jo, a mám jednu důležitou otázku. No. Jak se dostaneme do hotelu? Do hotelu? Jak? Sice je tady metro, je tady... Si nedomyslíš. Jsou tady autobusy, jsou tady tramvaje, ale my půjdeme pěšky. Ne, no tak to ne. Fakt? Jdeme pěšky, to kousek. Tak, jsme v Lidlu doplnili zásoby a teďka jdeme do Apart Hotel Susa, tak se jmenuje náš hotel. Tak doufám, že ho najdem. Jsme na náměstí Míru, tady je hrozný bordel, teďka jsou tady nějaký trhy. Tak těm se nějak vyhneme a pokusíme se projít. Pojďte. Teru. Toto? To je krásný velký kostel na náměstí Míru. Tohle krásnýho baru. Tady máme sushi bar, vedle máme školku a hned vedle. Hned vedle je hotel. Přesně tady jsme, Susa a Par Hotel. Tak já vytáhnu papír, jdem se ubytovat. Tak, už jsme v hotelu, ale on je to takovej Apart Hotel, takže vlastně tohleto je náš pokoj. Máme přímo na Pavlač výstup, tak se podíváme, jak vypadá. Takže tady takhle vypadá pokoj. Tadyhle je nějaká malá televizka. Tak, tady máme i kuchyň, takže kdybychom chtěli, tak si tady můžeme udělat nějaké jídlo. A tady máme koupelnu. Tady máme dobrou koupelnu. Sprchu, sprchu. Vanu. Jestli budu asi sprchu dvě vany. A takhle výstup ven na tu Pavlač. Tady máme skřínky. Tady máme vystavěné skříně. Tam zavřeme děti, až nastane chvíle.
telefon nejde zavřít. Tak. Takže tolik k hotelu. Je to prostě jednoduchý třihvězdičkový apart hotel. Nic extra. Každopádně bylo to levný, stálo to, hned řeknu. Stálo to 3100 na noc pro vlastně 4 lidi, 2 dospělí, 2 děti. A platí se tady v Praze, což jsme nevěděli, platí se tady 200 korun daň městu. Takže když přijdete do nějakého hotelu, zaplatíte za 50 korun za osobu nějaký poplatek nebo daň. Trošku přituhlo, tak jsme si vzali bundy a už jsme vyrazili z hotelu. Teďka se půjdeme někam najíst a potom rovnou na koncert. Za 2 hodinky by to mělo začínat. Nastalo velké rozdávání. Tak. Počkej. No. Tak to si dáme. Je to dobrý? Takový rychlo jídlo. To je smrad. Lení, co je na tom metru teďka zajímavý? To je čpí tady taková, jak bych to řekla, taková plietička. A hodně lidí šoupe nohama, protože na to stoupne, tak pak musí šoupat. Tak jsme na výstavišti a jdeme do Fortuna Arena. A je tady i fontána. Tady i fontána, ale ta nepůjde vidět teď. Jo, trošku jde. Nějaký vlak, tak musíte rychle utíkat. Protože další jede za 10 minut, nebo? Tady stojíme na super dlouhej schodech. Jsme na náměstí Míru a už se blížíme konečně k hotelu, holky jsou úplně vyřízený. Taky nejsou zvyklí chodit takhle prostě z pár ušek po 11. Tak fičíme rychle do hotelu. Problém je, že hotel je zavřený, ale já tady mám nějaký hromadu klíčů. Tak paní mi to ukazovala, jak se to otvírá, je to strašně komplikovaný. Tak uvidíme, jestli to vyjde, nebo budeme spát na ulici dneska. Já myslím, že znám magii. Vypadá to. Děje se něco? Děje se nějaký.
Už. Sezame, otevři se, skvělý, funguje. Jo, už jsem si teda fakt let. Aha. Tak utíkejte. Tak jdem. My to byli zavřený. My to byli tak zavřený, jestli. Tak falíme. Tyjo, tam vypadá, že tam hodně lidí. Tyjo. Tam není místo. Lidé. Tady není místo. Tam vzadu možná. Tak co, Niky, dali se ty paryky jíst? Vypadá to, že jo, co? Švédský stůl je takový slabší, ale dá se vybrat, ale lidí je tady strašně moc. No. Ono je to asi hodně levný, no, prostě. Kde je levno, tam jsou lidi. Úplně studený páreček. Jaký je kafe? Dobrý. Tohle je jediný máslo, který tady je. A je to ještě horší než Rama. Kdo si myslíte, že Rama není dost kvalitní a jíte normální máslo, tak tohle je ještě jiný level. Vycházíme z hotelu Susa. Obecně nedoporučujem. Jediné, co tam bylo dobrý, je Wi-Fi, ale jinak snídaně špatný. Nedalo se tam zahřát, zapnout topení, přitom teploty jsou už 3 stupňů teďka. 3 stupně, nebo 2 stupně, takže hrozná zima. Kvalita pokojů taky slabota, ale zase je tam kuchyně, takže kdybyste si chtěli něco udělat, tak můžete. Takže pokud si chcete objednat na pár hotel Susa, postel je dobrý. Pokud si chcete objednat na hotel, tak si to musíte rozmyslet, co chcete. Jestli chcete narychlo někde přespat, tak to je v pohodě, ale jestli chcete užít nějaký luxus, nebo chcete prostě fakt jakože nějakou kvalitu, třeba se i dobře najíst, tak to určitě nemůžu doporučit. Tak a teďka jdeme rovnou na metro. Tak co? Já moje tady černý předvočíma, já to vidím rozmazaně. Fakt, no. Jak jsi běžela, jo? Jak půjčel vítr. Kde jsou? Ježišmarja. Je to právě v půlce. Tak, už jsme na Hlaváku. A teďka zakázaným výstupem, kterým každý vystupuje, jdeme na vlak. Chtěl jsem říct, vlak bude prázdný, ale nevím. Hlavní nádraží z Lega. Tak, přijeli jsme domů, teda ještě nejsme úplně doma, ale jsme na nádraží a z něho odcházíme. Ale už nás nic zajímavého nečeká, takže výlet jsme zvládli, myslím, že to stálo za to. A doufám, že se vám to taky líbilo a uvidíme se zase někdy příště. Čau.